Tak nějak vypadá člověk, který ještě není úplně zdravý, ale snaží se. A já pro vás prostě za každou cenu chci připravit tenhle týden video, takže i přesto, že jsem nemocný a vypadám tak, jak vypadám a mám skvělou rýmu se skvělým hlasem, tak prostě uděláme video, protože spousta věcí, které vám chci ukázat a prostě i přesto, že to musím udělat tady doma u mě ve studiu, tak to prostě uděláme. Tak jedem. Já jsem si totiž nově světla namontoval na takový jezdící rampy. A je to hrozně super a mám tady najednou spoustu místa, úplně jsem přidal celý studio, mám z toho velkou radost. Takže dneska vám díky tomu můžu ukázat spoustu věcí. První z nich je Salming Neon a jaká je, protože tohle je ale tady bovka, to musíme společně projít a ukážu vám s tím nějaké cvičení, nějaké triky, no triky úplně ne, spíš prostě cvičení, které můžete dělat třeba i doma, i když máte třeba malý prostor a jsou to věci, které se hodí natrénovat a na tréninku na to běžně třeba není čas nebo tam není ten prostor na tu kvalitu, takže uděláme pár cvičení s touhle skvělou florbalkou a řekneme si, jaká je a jestli za to stojí. Potom se podíváme na Saliring. Saliring je vynález od tvůrců Salibolu a Saligripu. Tato věc se dává na florbalku a dělá ji těžší, abyste získali větší sílu v zápěstí, ale je brutální to, že se s tím dá normálně trénovat. A no, potom tady budou samozřejmě ty cvičení, o kterých jsem mluvil, které jsou podle mě super užitečné pro všechny, kdo chcou dávat góly z brankoviště, kdo chcou dorážet, kdo chcou umět zpracovat balonky, které letí vzduchem. Je to pro vás těžký, tak mám pro vás pár tipů, jak se s tím vypořádat. Tak jdeme. Krom jednoho cvičení budeme ke všemu potřebovat matraci. Matraci máš v posteli, matraci si můžeš vytáhnout z postele a opřeš si o zeď, třeba takhle. Dáš si ji takhle, kde máš nějaký prostor trošku, takhle by to jako mohlo celkem stačit. A stačí ti o to vzdálenost klidně i metr, nemusíš mít tady takovou malou tělocvičnu, jako mám zrovna tady já. Tak, florbalku, míček a jedem. Balonek, florbalka, matrace. Tady tohle cvičení, který si teďka ukážem, tak je super vhodný pro to, když se chcete naučit zpracovat skákající balonky na dorážku. To znamená hned být schopen dorážet. Jo, mě to nikdy moc nešlo, já jsem vždycky byl ten, kdo ty míčky netrefil a potom nedával ty góly a hrozně mě to štvalo. Tak jsem si vymyslel tady tohle cvičení, že si prostě pinkám o tu matraci a abych to zesložitil, tak si třeba ten míček hodím hodně nahoru. Třeba tak, že jdu blíž, hodím takhle hodně nahoru a musím to dorazit, udržet. A nebo třeba samozřejmě můžeme i backendem, takže samozřejmě tohle cvičení si dejte obrovský pozor na to, že nedáte vysokou hůl, takže se tou čeperí držte maximálně tady, jasný? Cokoliv tady vejš, už by mohli rozhodčí pískat. Samozřejmě čím blíž jdete, tím je to náročnější, že jo, to vidíš. Je to mnohem rychlejší, musíš rychleji reagovat. Ale cvičení je to super. Dělám to doma. Tohle je něco, na co se na tréninku zpravidla prostě nenajde čas. Je to obrovská škoda podle mě, protože potom v tom předbrankovém prostoru, jak si tam něco odrazí, jsi tam při přesilovce nebo něco, tak to prostě trefíš, protože to máš doma natrénovaný. Skvělý cvičení. Pojďme na další. Mě na tom být nemocný vždycky nejvíc štve to, že ztratím všechnu tu fyzičku, nebo skoro všechnu tu fyzičku a sílu a všechno, kterou jsem předtím tak pracně na těch tréninkách nabíral domácím cvičením, posilováním, běháním, šviháním se švihadlem. Že tu všechnu energii, kterou jsem do toho dal, tak prostě za týden 14 dnů, tak jako vyvané a člověk zase nezačíná od nuly, ale musíš budovat znova. To je vždycky taková otrava. Tak pojďme další cvičo. Moje dojmy z té Salming Neon jsou jednoznačný. Je to vlastně nejlepší high-end florbalka, kterou Salming dělá. Je to taková ta super aero, super light, super nejlehčí, super všechno. Ale myslím si, že to není vlastně jakoby ten klasický nejlepší top model, protože tahle florbalka, tenhle konkrétní model je fantasticky vyvážený. Já jsem, hned jak jsem to chytil do ruky a psali jsme to i s Michalem Rodinou z 21, tak ona je perfektně vyvážená. Takhle dobrý balans jsem nezažil ještě s žádnou florbalkou nikdy v životě. Je to úplná fantazie, skvěle drží v ruce, výborná na manipulaci, ta čepel není těžká pocitově, že by mě jakoby brzdila a bránila, naopak je velice rychlá. Je tam Quest 1, středně tvrdá, takže je to PE, pro ty z vás, kteří jste viděli video, jaký je rozdíl mezi PP a PE čepelema, tak už víte, co to znamená, takže se dá víc tvarovat a je taková tvrdší. Jinak na té florbalce nejsou žádné obrázky, žádné nápisy, Salming, nic, jenom certifikaci IFF, že se s ním dá hrát normální zápas a jinak je prostě komplet zelená, nebo růžová, nebo modrá, nebo žlutá. Cílem tady tohle cvičení je zpracovat míček, který letí vzduchem. Takže hop a zpracovat ho, hop a zpracovat si ho, hop, zpracovat si ho,
hodí se to hodně nahoru, zpracovat. Teď mi to nevyšlo, musím taky trénovat. Pořád, zpracovat. Hop, zpracovat. Odhadnout ten moment, kdy vlastně ten míček dopadne na zem a dostat ho pod kontrolu. Vidíte, že mi to furt moc nejde, trénuji už to nějaký týden a musím prostě ještě makat. Rozhodně musím hodně trénovat, ale v principu je vám jasný, o co jde, že jo? No a potom je tady ta druhá verze tohohle cvičení, která mi přijde naprosto skvělá. A to je, když ten míček chcete zpracovat dřív než soupeř. Protože často se vám stane, a to moc dobře víte, že jakmile ten míček letí vzduchem, tak než on dopadne na zem, tak do něho někdo kopne, bouchne do něho florbalkou, vloží se vám tam do té hry toho míčku tělem, cokoliv vlastně udělá pro to, aby vám jakoby zabránilo pokračovat. Takže tohle cvičení, které vám teďka ukážu, tak vám dá ten extra krok navíc, abyste vy byli ten, kdo získá ten míček. Takže v principu jde o to, že hop, letí míček, mě dopadne na čepel a já změním jeho směr. Sleduj, takhle hop, bum, hop, bum. Že ho vlastně jakoby změním jeho dráhu a změním ji tak, aby ten soupeř, který po něm jde taky, tak aby ten míček získat nemohl. Zase, mně to nejde nějak extra dobře, to by to určitě půjde mnohem líp, ale v principu je to tohle. Hop, změním dráhu, zpracuju. Hop, změním dráhu, zpracuju. To bylo třeba pěkný, to taky nebylo špatný. Víš, tohle, chápeš? Je to výborný v tom ohledu, že potom všechny ty skákavé balony v zápase prostě si odkloníš a zpracuješ si ten míček ty a můžeš nahrát jít do kličky, do střely, do nějakého zakončení. Prostě ty ovládáš ten míček, ty ovládáš hru a je to mnohem lepší než čekat, až ten míček spadne na zem a ty budeš schopen ho zpracovat. Takhle doma se můžeš perfektně připravit na tyhle situace a pak v zápase, v běhu, hop, letí balón, chup, zpracuju si, jdu si a mám balonek, bum, zakončím a je to tam. A poslední cvičení určitě znáš, není to žádná světová novinka, ale dost možná tě vůbec nenapadlo ho kdykoliv dělat doma. Je to to cvičení, kdy si prostě hraješ s míčkem a naznačíš střelu, nebo naznačíš nahrávku, začneš ten rychlej pohyb, třeba i backendem, bum, kolem toho míčku, hraješ si, naznačíš střelu. Tak, puf, backendem. Tohle je výborný a skvělý základ, jednoduchý základ pro kličkování. To se ti bude hodit v zápase, kdykoliv v běhu, bude se ti to hodit při přesilovce, když potřebuješ najít tu dobrou nahrávku pro spoluhráče, tak si dribluješ, naznačíš střelu, ten obránce ti třeba jde do bloku a ty kolem něho můžeš nahrát, protože se nemůže hýbat a podobně. Takže získáš velkou jistotu v tom, kde ten míček máš, že se do něho sám netrefíš, ale že ho máš i tak prostě pořád pod kontrolou a můžeš toho soupeře dost vyděsit tím svým pohybem. Hele, Salering vypadá takhle. Je to prostě taková kulatá guma, obalená suchým zipem a tady je rozřezaná, takže vlastně se dá takhle rozevřít, otevřít, vidíš to, jo? Takhle to prostě jde. Takže ty to, si dáš ten florbalku ideálně, takhle třeba mezi nohy, k tomu se dá trošku víc, ať to vidíte. A takhle to vlastně dáš okolo, tak, super, takže takhle tam drží a teďka tím sucháčem to tam vlastně musíme dole u té čepele stáhnout. Takže provlečuji ten sucháč, takhle to tady utáhnu, co nejvíc to jde, tak takhle to nějak teda vypadá, takhle mám nasazený Salering na florbalce Salming. Jde to na jakoukoliv florbalku, nemá to žádný limit, je to pro všechny hole úplně stejný. Jenom některý mají trošku užší tu tyčku, tak to tam třeba trošičku jezdí, ale to v principu by nemělo ničemu vadit. Tak jo, jdeme zkusit ty cvičení. Mně vlastně došlo, že bych se nejdřív měl vyzkoušet jako dribbling normální. Ježiš, to je těžký najednou. Wow, to je mazec. To je pěkná posilovačka na zápěsíčko. Ale výhoda je, že vlastně pracuju s normálním míčkem, jak jsem zvyklý. Proti Saliballu velká změna, že to je vlastně stejný. Jenom je to těžší, protože musím víc makat svým zápěstím. Wow. Chová se ta florbalka samozřejmě jinak. To je těžký. Hele, to se nezdá. On ten Salering není nějak extra těžký, ale ježíš, to je makačka. Mě úplně bolí prsty, bolí zápěstí už a to vidíš, dám to chvilku teprve, to není žádný jako mazec. To bude pecka potom. Tak jdeme na ty cvičení tady s těma odrazama, že? Tak hele. Je to strašně těžký. Já si nepřipadám jako nějaký úplný slaboch, ale tyjo, to je fakt nářez. Tak jo, teďka zkusíme to zpracování, jo? Takže hop. A hop. Počkám se na ten dopad vždycky tady. A teď si zkusíme na to zpracování ze vzduchu. Co
se chová hodně jinak ta florbalka. Je to mnohem těžší, musím jinak vyvažovat, jinak pracovat s ramenama. To je všechno to, co ten saddling má prostě dělat. Zpevnit zápěstí, donutit nás líp se hýbat ramenama, pracovat s těma rukama správně, zapojit břišní svaly, ono se to nezdá, ale to všechno na to má vliv. To vám tam takhle pěkně zdetailu, ať to vidíte. Mám dost, je to šílený. No a teď vlastně, abychom tomu dali ten význam, tak já ten saddling musím sundat. Už se začínám pěkně potit, jo. Sundávám saddling a zkusíme si tady ten závěr ještě bez saddlingu. Jaj. Samozřejmě ty ruce jsou pocitově mnohem lehčí, mnohem obratnější. To je fakt paráda. Ta ovladatelnost je najednou jakoby mnohem větší, já jsem mnohem rychlejší, takže to sám tím až někdy komplikuju. Ale je to naprostá pecka. Takže ty svaly, které jsem předtím zapojil s tím saddlingem, jsem evidentně opravdu hodně kvalitně posílil. Wow, skvělá věc. Tak a teď si to na závěr vezmeme všechno pěkně postupně. Takže Salming Neon, špička. Rozhodně s ním budu hrát, předčí teďka aktuálně úplně všechny moje ostatní florbalky tím, jak perfektně vyvážená, jak se skvěle drží v ruce. Ta barva je fantastická, ale kvůli té to neříkám. Chapel Quest 1 znám moc dobře, vyhovuje mi, je pro mě úplně v pohodě, přestože není tak vykousnutá, ale na spíš to moje nahrávání než střílení je úplně super. Je prostě parádní, takže teďka je rozhodně budu chtít dotestovat na tréninku v zápasech. Přijde mi to jako úplná pecka, baví mě to moc. Ještě nějaký kusy na 21.cz jsou samozřejmě, když půjdete přes tým Charlie, tak ji budete mít o dost levnější. Takže mrkněte do týmu Charlie, jak se do něho registrovat, je dole pod tímhle videem a čekněte je. Myslím, že je absolutní pecka pro ty, kdo hledají něco vyváženého, rychlého, lehkého, jednoduchého na hraní, tak tohle je ta správná volba. Teď druhá věc, saddlering. Saddlering stojí teďka 450 korun na salibandy.shop a můžete si ho už teďka koupit. Dělá se ve třech barvách, dělá se v modré, takové oranžovo, červeno, růžové a tady v té tmavě šedé, lomeno černé, lomeno nazvěte to jak chcete. A mně se ta věc moc líbí. Za těch 450 korun mi to přijde jednodušší na použití než Salibol, protože to má vlastně víc využití. My jsme tady nemohli vyzkoušet tu střelbu, ale když se podíváte na salibandy.cz, tak já jsem vlastně pro ně vyráběl ty videa, co tam mají střelbu s Filipem Langrem i Martinem Gatnarem a oba dva mají brutální ránu. Měli saddlering na svůj florbalce, celý to natáčení vystřelili 1000krát, ani jednou to nespadlo, ani jednou se nic nestalo. Normálně si prostě mohli trénovat, dělat kličky, střílet úplně cokoliv a ten saddlering tam vydrží. Takže je to něco, co třeba můžete mít na té florbalce i během tréninku, což je paráda. To se třeba se salibolem úplně udělat nedá, protože prostě je to balonek, ze kterým by se zabili brankáře a nebylo by to úplně pohodlný na hru. Ale tohle se dá použít i ve hře. Podle mě tady tohle je budoucí totální hit a 90% florbalistů tohle bude mít ve svém bagu. To je podle mě jasná věc. Což mě vede i k té myšlence, že pokud třeba přemýšlíte, co si nechat tak jako dát na Vánoce od babičky a od dědečka, už jako máte 1000 všech jako ostatních věcí, tak zrovna třeba saddlering je ideální dárek. Stojí to do 500, je to malý, je to praktický, vám se to hodí a je to k florbalu, což je vždycky super, mít něco novýho k florbalu, že jo? A vy mi do komentářů napište, jestli ty cvičení, které jsem vám ukázal, tak můžete doma použít, jestli je můžete doma dělat a jestli je budete dělat a budete používat, protože podle mě je to absolutní oheň, který vám strašně moc pomůže v takových těch mikronenápadných situacích, které můžou být v rámci každého zápasu rozhodující. Já jsem splnil to, co jsem si předsevzal, že pro vás tenhle týden natočím video, i když jsem nemocný a mám tady ty svoje fantasticky teplý papuče. Já si dotýkám odpočinout, jsem úplně vyřízený. Vy se zatím mějte skvěle, dejte like, napište koment, běžte se podívat na Salming Neon do týmu Charlie, běžte se podívat na Saddlering, na salibandy.shop. Všechno to prozkoumejte, objevujte, testujte, dělejte, ať se můžeme posunout a být lepší florbalisti. Zatím se mějte skvěle. Charlie, konec.